Facebooku. Počkej. Počkej, to nejde vidět, ale. Ne, tady to máš, ty jsi to nedal na jazyk, tady to máš. Promiň. To fakt sežral, vole. Tak tebe to máš, dneska, máš u mě 7 korun na 50 haléřů. Já si myslím, že tak nějak do chánku. Lechták je to v břichu, budeš spát venku, vole. To fakt je? Ne, já jsem to rozkousal. Ježiš, to jsou proteiny, nebuďte hloupí. Ano, to jsou hloupí, proteiny, jo. Tak kdo to má? A takhle se taky stravuješ v Brně. Že tam jdeš po ulici. Protože zdroje už nebudou pořád. Inu, těžký život. On si tahle, to jsem nic si z prdela, že rejde. Já ti jdu ještě nějaké probáčky.